Nahlíženo v tvém učení na domácí zvířata ve smyslu mazlíčků, nikoli v užitkových, kde je význam jasný, ale u těch, u nichž zjevný pragmatický význam nevyznívá, kromě emočních berliček. Existuje na to nějaký popis tradice, popřípadně odmítání? Tak vůbec v našich spisech, co já vím, tak vůbec nemáme žádnou zmínku o tom, že by někdo nechával u sebe mazlíčky, domácí mazlíčky u sebe doma. Máme případ pejska, který se staral o takzvaného samostatného Buddhu. Samostatný Buddha, to je Buddha, který dosáhne osvícení a pak nikoho nic neučí, protože to neumí. Ale to osvícení je hrozně silný, má velice obrovskou moudrost a má velice silný, mocný, nadpřirozený schopnosti. Akorát, že teda někoho neučí. Obvykle žijou v lese, možná v jeskyni a věnují se sobě. Ale chodí do vesnice, chodí ven a lidi jim darují jídlo, roby a na základě toho daru se pak lidi tím, že to je obrovská zásluha něco darovat samostatnému Buddhovi, tak se pak v dalším životě, v některém z dalších životů, tak se zrodí v době, kdy je, říkáme mu taky plně osvícený Buddha, ale oni všichni ty tři Buddhové jsou plně osvícený, tak právě se ty lidi rodí u toho učitelského Buddhy, který ty lidi naučí, jak dosáhnout osvícení a dosáhnout osvícení. Že třeba mít obrovskou zásluhu, aby se člověk zrodil u učitelského Buddhy a aby měl tu energii, to nadšení k meditační praxi, aby na sobě pracoval. A ta energie, to nadšení, to se právě bere zásluhou, například právě zásluhou samostatného Buddhy. No a jeden takovej samostatný Buddha v našich spisech, tak tam, kde žil, tak tam byl taky pejsek. A ten pejsek, přišel nějaký dareba, nějaký nebezpečný člověk, tak na něj ten pejsek zaštěkal. A za to, že se ten pejsek takhle hezky staral o toho samostatného Buddhu, tak se pak zrodil v nebi. A že se pak zrodil v nebi, tak to nestačí. Potom se zrodil jako člověk a stal se mnichem a myslím, že i dosáhnul nejvyššího osvícení. Takže to je asi tak všechno, co jsem se kdy dočetl o domácích mazlíčcích. Ale jinak ne. Já osobně vás asi překvapím, s domácími mazlíčkami vůbec nesouhlasím. Ale ne s tím vaším, ale všeobecně. Protože když se podíváme, kolik mazlíčků se utratí, a tady znám pouze záležitost Ameriky, protože to je o čem se že ho dočítám, že když čtu nebo něco hledám, tak vždycky v angličtině, a vždycky mi to nějak spadne do té Ameriky, tak v Americe právě to funguje tak, že samozřejmě ty mazlíčky, že jo, lidi mají v domech a když ta mazlíčka takhle vezme a pustí ho na zem, tak už je skoro zavřou do vězení, ale pokud ty lidi toho mazlíčka nekoupí z té kumpánie, bych až řekl, protože to už nejsou firmy, to jsou kumpánie, tak je utratí a dají je do plynové komory,
nastrkají je, ty videa, všechny jsem viděl, žádný strach. Všechno tam nastrkají do plynové komery, pustí plyn a za chviličku všichni jsou mrtví. No a pak je vyhází do vody. Pohoda. A nebo je dají do klecí a ty klece, obrovské klecí, a ty klece pak spustí do vody a nechají tu klec v té vodě, až než se všechny ty zvířata v té kleci utopí. To je jak se, jak hrozně moc Američani zbožňují zvířatka. A potom klec vytáhnou z vody, všechny jsou mrtví, super. A co pak dělej, to nevím, jestli je zahrábávají do země, nebo jestli je pálí, to už si nepamatuju. Ale takhle se zabíjí, já nevím, asi 10 000 nebo 100 000 prostě zvířátek ročně. A jediný důvod k tomu je, že si je lidi berou jako mazlíčky. Kdyby si lidi ty zvířátka nebrali jako mazlíčky, no tak nebudou navíc, protože ta firma, že jo, ta kompánie, tak oni samozřejmě oni chtějí utratit, ale zvířátka, nikoli peníze, oni nechtějí, že jo, utratit peníze za to starat se o zvíře, který u nich zestárne a zemře v té kompánii. Proto to zvíře, že jo, nevychovávali. Oni ho vychovávali proto, abyste ho měli zisk. Takže když ten zisk není, no tak zbývá to zvíře utratit. Kdyby lidi si nebrali mazlíčky, no tak se, tak by se, že jo, to mám o těch rybách taky, že jo, v zadečku, ale kdyby ty lidi si nebrali ty mazlíčky domů, no tak nebudou mazlíčci, o který se ta kompánie nechce starat a tím pádem nebudou mazlíčci, který ta kompánie pak bude dávat do plynových komor a topit. A proto nemám rád mazlíčky. Ale ne jako, že já bych jako neměl rád zvířátka nebo ty lidi, co mají ty mazlíčky. Já nemám rád to, že mazlíčci existují, protože je to zabíjí. A ne jednoho nebo dva za 10 let, ale 10 000. Jenom v Americe, kolik se zabíjí u nás, nebo kolik se zabíjí jinde, to už jsem se nedočet, protože to už není zase tak snadný se dozvědět. Takže proto nemám rád, proto s tím nesouhlasím, že jsou mazlíčci doma. A to nejsou jenom pejsci, jo? To je úplně na všechny mazlíčky. Tak a otázka pokračuje. Zrovna u mých koček vnímám, že například meditační činnost rády vyhledávají a dotekem se rády připojují k tělu meditujícího. Nejenom kočky, i šváby, žáby, hadi mají hrozně moc rádi meditující lidi. Můj učitel na Sílance nám vysvětloval, jak jednou meditoval a najednou cítí, že má chladné ruce a myslí si, no, tak teďka mi meditace konečně funguje, konečně se mi to daří. Tak se podíval a já mám had v rukách. A takže v tom případě, co se dá dělat, má takhle ty ruce, tak pomaloučku zahýbat prstama, on ten had pomaloučku odleze. To je, co udělal, to je, co podařilo. Jak jsem meditoval, tak po mně vylez šváb, vylez takhle po těle a na vrcholek hlavy, podíval se, jak to vypadá na rozhlednu a potom zpátky se odešel pryč. Pohoda, meditujem dál. Kamarád mnich, taky mu přišla žába, skočila mu na jednu ruku, pak mu skočila na hlavu, pak mu skočila na druhou ruku a se pryč. Když meditujeme, tak po nás lezou zvířata, žádný problém. Hlavní je prostě se u toho nehejbat a pokračovat v meditaci. No a takže to nic zvláštního není že by to zvíře mělo rádo meditaci, to nevím. Já si myslím, že spíš to zvíře má rádo to teplo,
který se nehejbá a je v klidu. Takže přijde, je tam, koukne se, co se tady děje a pak se jde pryč. Nechci si za to však nic dosazovat, jen mne u toho napadá myšlenka, zda i třeba v takových případech jsou nějaké praxe v buddhismu, které nějak se zvířaty pracují, ať už meditačně nebo jinak neužitkově, avšak užitečně. Infantilní otázka a tak podobně. Takže tady bych to bral velice nezaujetě. Je ideální způsob, jak pomoci zvířatům, tak je jim recitovat Buddhovo učení. Pokud to Buddhovo učení nějakým způsobem pochopí, tak to je pro ně velice dobrý. Ještě řeknu takový hezký příklad. Mazlíčka, jestli se to stalo, to nevím. Máme to ve spisech, v komentářích. A tak to takhle jednou v klášteře měli mniši papouška. A tomu papouškovi tak je napadlo, že ho naučí meditovat. Takže papouškovi přinesli kostru jinýho papouška, který zemřel. A teďka řekli papouškovi, tak, opakuj, kosti, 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 kosti. A teďka papoušek opakuje, kosti, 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 kosti. To, že tomu asi nerozumí, to s tím, to se tam nedozvídáme. No a potom, jak ten papoušek takhle jako meditoval na odpudivost těla, jako jsme meditovali třeba my dneska, tak asi jednou stalo, že přiletěl orel nebo káně nebo co a vzal toho papouška do drápu a začal s ním lítat ve vzduchu. Takže mniši začali běžet za tím orlem a házeli po něm kameny a tleskali a křičeli, aby toho papouška pustil. Co se podařilo, orel skutečně pustil papouška, papoušek osvobozen a mniši se ptají papouška, tak co, papoušku, když tě vzal orel do těch drápů, co jsi myslel? A papoušek, kosti, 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 kosti. A takže mniši byli velice spokojení, papoušek medituje na kosti. Co se s ním stalo další život, to nevíme, ale víme o tom, že papoušek meditoval meditaci na odpudivost těla. Takže to je možný, to se dá s papouškama, s ostatními zvířatama asi ne. A viděl jsem nějaký kratší kurz o meditaci jednoho nějakého amerického pána, co se zajímá o buddhismus, o psychologii. A on tam ukazuje fotku svého pejska, jak medituje. Jestli ten pejsek opravdu medituje, nebo jestli jenom sedí, to nevím. Myslím, že by bylo zajímavé ho strčit do nějakého toho, CTčka, že jo, computerized tomography, a podívat se, co se mu tam děje v tom mozku. Tak to si myslím, že by stalo za to. Ale v našich spisech, kromě toho případu toho papouška, myslím, že nemáme žádný případ meditujícího zvířete. Zvířata se můžou klanět, že jo, mnichům samozřejmě, osvíceným bytostem. Zvířata můžou poslouchat recitace a můžou ochraňovat svého panička, svoji, jak to říkáme, paničku říkáme. A to je asi tak všechno, o čem si dozvídám. Tak pokud k tomu máte nějakou otázku nebo cokoliv jiného, tak se můžete ptát nebo přispívat. Já si jenom myslím,
třeba k těm mazlíčkům, jo? Že třeba ne, že nemít rád jako mazlíčky, ale nemít rád ty lidi, co je zabíjí, že jo? Protože mazlíčci vlastně jakoby za nic nemůžu. Jenom technicky takový, to prostě neprojde. Jakmile ty budeš mít ten obchod s těma mazlíčkama, tak taky budeš mít mazlíčky, které jsou navíc. To je jako když se prodává, já teda jsem s mazlíčkama dělal, jak jsem dělal s potravinama a tam vždycky jsou nějaké potraviny, které se vyhodí. To prostě nejde jako. Tomáš, já jsem pracoval v supermarketu, na cukrárně a na pekárně. Tam taky prostě se tam vždycky bude něco, co se vyhazuje. To samé je to v těch potravinách a ve všem vždycky bude prostě něco, co se nějakým způsobem neprodá. Buď se to neprodá, protože je to takzvaně zkažený, že jo, v tom potravinářském průmyslu, no a nebo se to neprodá, protože to lidi nekoupí a takže se to zkazí. To se prostě nedá nic dělat, to k tomu patří, k tomu obchodu, že prostě jsou věci, které se prodají a pak jsou ty odpadky, tomu říkáme. No a jakmile se ze zvířat udělá průmysl a business, no tak samozřejmě tam přirozeně budou odpadky, protože stejným způsobem jako zvířata nemají co dělat v průmyslu, no tak taky nemají co dělat jako s nálepkou odpadky. Takže v první řadě je třeba z nich nedělat průmysl, no a pak možná se podaří, no a pak samozřejmě nebudou žádný zvířata, kterým by se říkalo odpadky. Já si myslím, že chyba není v tom, že zvířata se stávají odpadkama. Chyba je v tom, že se stávají průmyslem a že se prodávají. V buddhismu máme 5 druhů podnikání, který je takzvaně špatný živobytí. Takže pokud se jim člověk zabývá, tak by teoreticky neměl být schopný dosáhnout osvícení. A co to je za 5 druhů podnikání? To je podnikání s alkoholem, s jedem, se zbraněma, s otrokama a se zvířatama. To je 5 druhů podnikání, 5 druhů obchodu, kterým by se, řekněme, ušlechtilí buddhistický laici neměli věnovat. Takže i podle buddhismu prostě, sorry, jako prodávat zvířátka není správně. Mít mazlíčka to není problém, ale prodávat mazlíčky to je